Zastavě s tím, oba přestaňte! Ruško! Psst! Slyšíte to? Jaskačka! A je o dost otravnější než naše zvuky! Kdo pak seš? Nauč mě to! Já? Já jsem pukavec, prdě! Natvrdo! A nakřápnu vám z kuřápky! Jo! Páni! To je boží! Jenom projíždím. Bohužel moje žihadlo vydává divný zvuky, no tak jsem musel zastavit a zkontrolovat to. Popiš ten zvuk, bylo to spíš... Nebo spíš... Znělo to jako... Aha, a pak se ozvalo... Ne, spíš... Tak dost, musíte tohle dělat, když si čtu? Hustá motorka, můžu se projet? Tak za prvé, ne. A za druhé, není to motorka, ale je to žihadlo. Žihadlo? Jo. Divný, nevypadáš jako vosa. Kéž by moje žihadlo bylo tak krutý. Hele, zavři ten rypák, pitomý javko. No, je tu nuda. Kdo si dá zápas? Co? Slyšel jsi dobře. Kdo zabojuje? Se mnou. No tak, na férovku. Čemu se smějete? Přeperu vás všechny. Pěkně drsný pastelový barvy, kámo. A to tetování. Nemám tetování. Prostě si to přiznej, seš pomalovaný velikonoční vejce. Když se podíváš z jiného úhlu, uvidíš, že to je lepka. Já vidím jen drsnej odstín růžový. To není růžová, to je barva krve naředěné slzama všech, které jsem kdy zmlátil. Hej, co se to tu děje? Tihle křupani se mi smějí. Nikdo se nebude smát vaječným andělům, jasný? No tak, kluci, bundy dolů, porveme se. Juuu, jak děsivý velikonoční barvičky. A co tam ten? Má na zadku kuřátko. Sakra práce, říkal jsem, že tam chci šťavajznu. Tak jo, kluci, možná bude lepší si ty bundy zase oblíknout, no tak. Správně, vejce, namíchněte se. Jo, vejc tahové. Řekl bych, že jsou všichni k popukání. Jo, jsou vážně natvrdí. Vy jste prvíti. Ale děti, dělali jsme srandu. To vážně? No jasně, prckové, prckové. Zase začínáš? My nejsme žádný prckové. Ne, ne vy, prckové. Co? Všichni se schovejte. Páni, vejce prolití. No, byla to sranda, ale já si jdu zase číst. No, děcka, dnes jsme zjistili jednu důležitou věc. Souhlas, ten nejotravnější zvuk ze sebe vyhrklo to vajíčko, když se rozbilo. Přesně. Nož.